Krásné ráno, den, večer, podvečer, noc, prostě všechno. Vítáři všech zemí. Přesně, vítáme vás, vlízej, lízej to, lízej sklo. Já se svýma vlasama. Ty hajzle, pust, hajz, vole. Ty, já tě rozumím. Hovado, mnou, pust, poce, jo, ne. Tu jsem vejš. Nevyhraješ, tohle to bude remízka. Přátelé, krásný den, my vás vítáme u dalších King Beasts. Já hraju za toho béžu, ne, já hraju za toho růžový, to hraj, ty hraješ za béžovýho. Růžováka. Já hraju za růžováka a ty hraješ za béžováka a dali jsme... Jo takhle, já jsem si myslel, že to je... Že se to bude točit jako po 8 výhrách mapa, ne po 8. Ne, ježišmer, tak 8 výher, to ne, to, no, ne, tak, to bude celý video 8 výher. My jsme si dali třeba 2-3. Jo. Ne, po každý máme teda jinou mapu. Oh shit. Zavíraj si ti dveře, kámo. Co tam děláš? Hej, pusce. Pusce. To řídíš ty, jo? To vládáš? Aha. Já se rozobávám, že jo, právě. Jo, no ale za chvíli podle mě přestane ti fungovat pacinky. Vidíš, mé postá se nudí. Nudí se. Tak pojď pomoct. Nejdu ti pomoct, nejsem blázen přece, ne? No tak počkej vlastně. Můžeš řeknat spadu. Na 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 na. Znal zbytečná. Růžové buzola ukazuje sever. Co? Nicméně, Lukáš teda říkal, že máme 8 výher, což je pravda, takže nějaký sásky Lukáši? Komen. Lukáš, nějaký sásky? Ne, ale jenom finanční? Finanční sásky? Kam běžíš, vole? Daleko od tebe. Ty vole, nemůžeš. Hajzle, jeden. Staneš hrdku. Ale prdlejs. Ty. Ne, já mám hroznou. Juhu! Jo. No. No, co? Ty kámoši, věk, vypouští nějaký růžový sprady. No jo, to jsou moji kámoši, to jsou moji růžový kámoši. Opařil jsem se růžovým smradem. Máš něco proti mým růžovým kámošům? Co proti ním máš? Stejně jako ty, no zase, růžový buzolák. No, růžový, no prostě, pojď sem. To bylo těsný. Jsem zase krápacinka. Butrom padám. No tak takové zlatavé, pěkné. No tak, ale já nevím, jako co ti k tomu říct, prostě více drž, nebo nepadej, nebo já nevím, co chceš k tomu říct, Lukáši. Tady jde spadnout do té strajdy, která tam je. Drtičky, do té strajdy. Pojď, pojď do strajdy. Nejdu do strajdy. Půjdeš. Nejdu do gelíku. To vypadá jako skrtitelů duchů. Vypadá jako perlička, máte si perličku? Jo, pamatuju si perličku. Prodáváš si perličku? Asi jo. Milé děti prodávají perličku. Tak ono možná to bylo v tom byly nějaký látky, které dneska už třeba by neprošly. Nevím, ale tak oni by to upravili, že jo, tak... Do pič. Fakt dobrý, kámo, fakt dobrý. No to vůbec. S bohem. Ani náhodou. Do pič, co se to... Blbá trubka, ty vole. Wow, jsem tě viděl pod ručích, ty bogo. Pauza, počkej. Daleko vydechnout. Já se tebe vezmu trubku asi. Hadí do pomoc. Jsem uklouc. Sakra, spadla tam. No tak nic, tak zabiju tebe. Už mi to papává nožičky. Růžový pudink. Já bych se pudink. Jo. Pudink z prášku. Zeman každý den, ty vole. Chceš teda výdržnej sviňák. Stavej. To nemyslí, frére. Víš do drtič. Au. Jo, ne. Ne. Stavej. Ty vole. Ty vole, to je nabídky. Ne, to je. Sýpí je, vole, už do prčic. Už teda... Kluskej, to je hrozný. Ne, tak to je dálka, si to asi nedám. Stavej. To vůbec. Jak pamatí do prvé. Já tě hodím mami. Já hodím druhé. Pojď.
pohodě. Luko je pokotníky v pohodě. Pokotníky pohodinkové jahodě. Ne, já už zase začínám kašlinkat, tyjo, z toho, to je hrozný tohle. Turbius. Bude lítat. Bude lítání. Já se chytuji kamery, ale. Jo. Co čumíš, kamer hloupá? Pojď sem. Mungi. Jen si lečeš. No, držím se. Jo. Oh, do prčic. Wow, wow, wow. Kámo, přicházíme o podlahu. A plác ho tam. Dobrý. Já jsem čekal, že... Kurdeš. Jo. Vydržíme, v pohodě, ale. Aby tě jenom sekal do platka, jestli. Ale prdlejs. Už bych to nám mohlo pusit, bohnku ty. Já jdu pod potý, po listu. Mongi! No, dobrý, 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 pust se! Tak já se pustím. Aha! Ne, ne, ne. Do prdele. Jak tam běželi, ty vole. Jako na takový rotopedu. To je takový ten wipeout, tak dávali takový to, víš co, takový ten argentinský den, tak se skakují jaký ty velký koule. To byl takový ten, oni tomu říkali takový ten zametač, kdyby se rychle roztočil, ne do vohinku nejdu, když si sám spal se ten svůj vlas. Špinavý vlas? Au, au, au. Mungi, ne, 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 ty vole. Ne, ne. Ty vole. Jo, to je agresor. Ty vole, co to bylo? Pálí. Já jsem si řekl, že to pálí moc. Že to je... Ach jo, ty vole. Ježíš, to je geniální. To je prostě ta geniální hra, tohle. To si Volgo. Hoří hvězda. To je zářivin. Hoří hvězda? Hoří horní hrpička a spoda hrbatý hrozen, Lukáši, to je přece jasný. Vůbec. Ne! Čáko, bejo. Bojem. Jak se mám, bejo. Jo. Naskočil. Ty krásu, to je hrozný. Ajaj, boják. Jsi nějaký zmrzlej, ne? To máš divnou barvu. Ježišmane, ne, ne, ne. To byl dobrý hák, ty byl. Wow. To byl takový, takový backflip. Aj. Kam to kopu? Oj, oj, oj. Jak se začal rozpadat tady. Yeah. To je taky zběsilý klikání, co? Oh, jaj. Ne, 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 ne. Hoj, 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 hoj. Jak brdíš, Luka? Ne! Chcípí už, ty vole, zbrzdí Jacku, ty vole. Ah, hrzí. Yeah. Pink Floyd vyhrál. Jo. Ach jo. To je hrozný, to je šílený. A je docela dobrý. Jo, docela dobrý, docela dobrý. Jsi to srovnal tyko, ty poslední dvě hry. Nebo ty předposlední dvě hry. Zaplať pán. Je, yeah, helej, helej, tu známe z minula. Pokud jste neviděli, tak se koukněte na minulý video, kdy jsme hrali jenom tuhle mapu a bylo tady spousty žraloků. Oni ještě přijdou. Jo, no, možná. Pokud... O, do pytlíku, fucking jení, nevíč. Halo, kámo zubatej. Kámo zubatej, potřeba tak, pomoct. Já už ti tam... Vymrštit. Už tam jedu. Špatně. Ne, počkám. Je. Yeah. Tak chytni se háku, jo? No, chytni se háku. Tak co potřebuji za pomoc ještě víc? Ty žráky. Háku se chytni. Jo, furt se držím. Je, no nevím, no. Je. A žralok nikdo, víš? Tady, je. Hele, tady je. Ho máš. Pomoc.
Ježišmarja. Ježiš, to ne. To ne. Ale jsem se ještě... Blázen. Ty se nějak... Ah, sakra. Už... Haló, bracho? Haló? No. Haló. Vyhrál jsem. Jej. Jej. No, tak ty moje bazarny by tě ještě čapnul. No tak... Stáhnu dobrý. To už by se nezapočítalo. No už by bylo v pořádku, Lukáš. Kdyby s tebou skočil do hlubiny, ne? Ale prdlajs. Ring? Ring? No mnohokrát. Mnohokrát, jo. Mnohokrát, okay. ale... Natáhnu gumu. Můžeš. A vystřelit tě do sedačky. Jo, počkej, aha. Já jsem zapomněl, že to už je konec výpadu. Nevadí. No, vadí. Nevadí, vadí! Počkej, to 5? 6? 6? Myslím, že... Oh, yes, pouč, ty vůbec, na to jsem zapomněl úplně. To je super. To je jedna z nejlepších map, podle mě, jako. Cípáků, vole. A ty cípáků, Mungi, vole. Jo, ty vole, jsme... Ne! Já tam jdu taky, vole, s tebou. Ojoj. Mě schodil, co? Ou. Počkej, je. Yeah. Někde tam jsem, podle mě. Myslím, že se držím někde. Ale kde? Kde jsem? Jo. Okay. Jo, tady. Vidíš mě? Ne. Tamhle ručička. Uprostřed. Tamhle. Jsi nějak splynul s tím. Je. Ješ. Ou. Začal to jít. Já se držím bulky, já jsem v pohodě. Jo? Co to začpráje, co se dělá? No tak sorry. Je. Ne, jako jediný. To ne, počkej, já jsem... Co ne? To přece, ty vole. To začpráje, ne, přece. Mě bude jedinej vozej, který no, jsem... No jo, to je tak blbý, co? 2, 4, 6, 7, ty vogo. Lukáši. Ty budeš kejchat? Pošli mi rad na nosánku. Počkej, moment. Dobře, čekám. Co budu dáš mančet, dobře. Nevím, mám... Super. Naše postavy se lekly pomalu. Tak hele, nějaký sásky teď jako peněžní? Ne? Ne, vůbec jo. O 5 000? Můžem. Ne, abych to nechal. Počkej, už hrajem, jo? No, tak ne. Ja, ty jsi divoký. Jak zvajec. Jsi divoký chvajec. Bacha, tady padá podlaha, jo? Pohodě. Dobrý. Podlaha jako vejtaha? Přemek. Přemek vejtaha? Přemek prkená podlaha. O, dobře. Tak si bych si moc nehal, jako. Aj. Ach ty, Rudy. Co vám zručí, ten překvapení? No, má to bude překvápko. Má tam bábovku? Bábovku nebo štůdu? Plošinec. Hele, no, ten je ve výsledku dobrý. Po druhé době je proskoučen, že jo. Přesně. Počkej, já se musí prkínko. Aby jsme nemohli na tu stranu. Jen co, drž, no. Drž si svý prkínko, hajzle. Prkená podlaha, je to Zdeněk. Ne! Staví! Co to znamená? Jsi pytal nožičkama, vyzobal se nějakým zlovo nahoru. Ne! Staví! Pane, dolů! Hajzle, vole! Juhu! Ty konec? Jo, konec? Lukáši, ty jsi brána. Ale jako na férovku, hodně. Jako, že přátelé, jako mě se krásně a doufám, že se vám video líbilo, protože Lukáš to fakt jako prohrál, jakože moc prohrál. 8-3? 4? Ale zvuká. No, ale stejně jako slabota, hele.